Lidi, u dalšího videa, dneska co tu pro vás mám tu pro vás lifehacky. Lifehacky, akorát nemáme další to, fakt, že máme, ale je úplně dobrý, vybitej. Ale nejde na... A máme tady i takhle měnící světla, tak ukážeš mění světla. Takhle to blikající a jinak tady jsou i různé barvičky. A počkej, dám tu růžovou. Ne. Tady je růžová. Ne, tu červenou. Tady je červená. Ne, tu modrou. No. Takže jdeme vlastně udělat lifehack. První lifehack spočívá v tom, že byste vlastně viděli jako na TikToku, že prostě jedna paní nebo holka udělala prostě, že si dala prostě do mrknovodky čokoládu, jo, a banán, že si do toho naučila banán, ale já si myslím, že to bude moc dobrý. A já to nebudu jíst, protože já nemám rád. No, to je jenom, to prostě nechci ochutnat, ale já to 100% ochutnám. Jo, takže banány máme a čokolády máme dost. Takže toho máme víc jak dost. Anička asi odešla, si s námi nechce natáčet. Tak já už jsem říkala. Dej to. Tak jako už jsem říkala, čokolády máme víc jak dost, na to tady sotva stojí na stránu, takže nesmíme s tím moc kejvat. Takže bereme nějakou čokoládu, ne? Tohle je perfektní velká čokoláda. Nebouchej do toho. Ono to pak spadne a pak budeme mít průse. Já bych úplně tam chtěla dát tuhle čokoládu. Protože jinou čokoládu jako nemám, i mám třeba tyhle, nebo i Santa Clause. Daj mi tohle. A ty to máš? No. Tak a mě to je úplně líto, to tam dávat, ale jako co už, no. Lifehack je lifehack, no. Tak tady máme jenom takovýhle věci, já to tam fakt dávat nemůžu. Já budu mít. A nebo máme tady i takovýhle věci. Jo. Hej, jdeme to dát na strumek. Ne, čo ty stopli. To. Fidotka, Helena, tak to ti vracím, jo. Že jsi mi dala na. Ne, já to nechci. Budou stačit možná budou stačit dva na ten banán? Jeden. To já nechci. No jo, ale stav něco to musí natočit. Ne. Nech to tady. Takže dva budou stačit na ten banán, aby to musíme dát roztéct. Jo. Jakoby. Jako do mikrovlnky, jo. Takže jestli na to sakra dovolí. Tak jdeme na to. Hej, ale my tam máme málo procent. Jdeme to udělat. Takže misku už máme, ale musíme to tady nějak rozbít. No. Tak, ale toto taky musíme rozbít. O, to je mega tvrdý. Ne. Jo, to se musí, aby se to dostalo. Uka. Jaj. Tak Já to budu. Já to mám hodit. Takže už jsme to tady rozbili a jdeme to dát do mikrovlnky. Tak zavři to na minutu. Tady? Jo. A čekáme. Až se to bude ani dostávat, tak mi řekni a vydáš to, jo? Je to tam teda takhle. Něco se tam dělá, něco se tam děje, ale když to budeme mít, tak pak vám řeknu. Já jim to ukážu. Takže už to máme, ukážím to. Já jdu rozpalit banán. Takže banán mám a víte o tom, že nejvíc taky daj. Tady. Dáme si to na půl. Tady se dělá banán a takhle to vlastně dělají i opice. Víš? Dobrý. A jenom tohle dáme pryč, protože mi to nejde. Tak. Chceš taky Ani? Tak ukaž pozor. Hutnej to. Tak počkej, musím to jít s tímhle. Takže lifehack. Já myslím, že to vyšlo, tak jdeme to zkusit. Tak mám to teda pěkně namočený v čokoládě. Tak jo, 3. Já se bojím. 3, 2, 1. Wow. Tak,
Tohle je masakr. Lifehack podařen. To je mega dobrý. Jíš to vůbec s tím banán, s tou čokoládou. Takže, první lifehack podařen a jestli chcete další lifehacky, tak ať tady dole je 20 lajků. Ahoj, peace, a my to jdeme sníst. Ahoj, peace, a my to jdeme sníst. Vyzkoušejte to.